Vážení cestující, osobní vlak číslo 14047 společnosti České dráhy ve směru Senice na Hané odjede z nástupiště 1A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 3841 společnosti České dráhy ve směru Přerov odjede z 5. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Olomouc hlavní nádraží. K prvnímu nástupišti přilevat intercity 1941 společností České dráhy ze směru Praha nádraží pravidelný příjezd ve 20:41, který dále pokračuje ve směru Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Bohumín, Český Těšín a Třinec. Pravidelný odjezd ve 20:43. Stanice Olomouc hlavní nádraží. Ke druhému nástupišti přijel vlak LE číslo 1365 Leo Express společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 20:49, který dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov, Bohumín a Kardinál hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 20:51. Stanice Olomouc hlavní nádraží. K pátému nástupišti přijel osobní vlak číslo 3642 společnosti České dráhy ze směru Čumper, Půjčov a Šternberg. Pravidelný příjezd ve 21:20. Vážení cestující, ke čtvrtému nástupišti přijede osobní vlak číslo 3828 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, Pojetín a Přerov. Pravidelný příjezd ve 21 hodin 26 minut.